Nazdar, nazdar. A podíváme se na další replay. A ten nám zaslal náš známý, častý dodavatel Vondrák 22, který jede s ruskou těžkou hevinou 6. týdnu. Tady jednoznačně patří prostě houfnice. Bez houfnice tento tank je jaksi snad ani poloviční není. Prostě tento tank charakterizuje hlavně ta houfnice. Těžký pancíř, i když je ve svém tiru, tak šestky nemají ho problém penetrovat zase, ale to už je na hráčích na hře. Každopádně, tato houfnice je téměř stejná jak to, co má ojíčko. A asi bych tam válel většinou hejčka. To hejčko může dát až za 1000, když se dobře trefíte, když to penetruje, tak ten tak buď smáznete, nebo mu dáte při nejmenším i za 1000. Může se stát, že dáte za 1000 i osmičkám. I těžkým osmičkám dáte třeba za 800, mám vyzkoušený, ale na ojíčku ne, s KV2, KV2 nemám, ale ta houfnice se od sebe moc lišit nebude. Takže to vyjde víceméně na stejno. Každopádně, možná by tam nechali i nějaký ten hit. Nikdy nevíte, kdy se to bude hodit, nebo jak ho narazíte zase. Přece jenom má to i jinou trajektorii střelit ten hit jak hečko. A ono se to někdy vyplatí. No, každopádně máme před sebou ještě dlouhou cestu. A Vondrák 22 si zrovna nebere servítky. A tady už má první oběť Jacksona. No, neměl to ani domířený a prostě poslal mu tam, jak já rád říkám, sloní hovno. A jak víme, tak hejčka samozřejmě na houfnici či k tomu rády zapalují. Jen škoda, že Jackson to uhasil a nedohořel. A že se mu to vůbec vyplatilo to hasit, ale bych to prostě nechal. Mohl mu udělat radost a nechat to prostě dohořet. Ne, sranda musí být. To samozřejmě teď po něm střílí Cromwell a ani není spotnutý, až momentálně teď se spotnul. Když mezi tím dostal Vondrák dvě rány. Vidíte, že Cromwell neměl problém prostě penetrovat KV2. Se to šestká, Cromwell má jakoby slušnou penetraci, takže se není čemu divit. Každopádně Lux už ten na tom mnohem špatně. No, hůř je na tom, takhle. No a... Ne. Bohužel, spadlo to před něj a naroval to do šutru. A tak třeba, co víme, třeba chtěl lámat kameny, být kameníkem, nevíme, co měl za úmysly. Třeba mu ten rozlomený šutr mohl poškodit něco. Ne. Co pokračujeme dál. Zatím by to taková vyrovnaná. A je to tady. Na. Sami vidíte, že prostě jako jakmile to jde do boku, na zadek, tak ta houfnice prostě udělá své. A bohužel Cromwell už znova otravuje. Cromwell toho zahrává velice dobře. Prostě ví, že je důležité zbavit se této nepříjemné heviny. Tu fakt potkat nechcete. Pokud teda má nabito. Ale... Už tam není, bo už tam nesvítí tak. Ne. A začal zdrhat. A co? Podaří se ti mu to oplatit, nebo nepodaří? To je ve hvězdách. Ale já si myslím, že by mu to mohlo vrátit i s úrokama. No, tak s úrokama už asi ne. Aspoň se mu pomstit. A nech to krásně domířit. A nenechá to domířit. Si zahráváš, ono ti to jednou netrefí. No, naštěstí to nebyl tento případ, že mu to letělo kam mělo. Bylo relativně blízko, takže... Proč by ne? Škodovka? To má zase nějaký lagy, nebo co si to vypadá, kde to jak se pohybuje. Možná to bude
Možná se mu to stane osudným. No, teď už si nechal domířit, ta škodovka někde. No. No. Nic. Škoda, nevadí. Ale jdeme dál. No a bitva už se napomalu chvílí ke konci. Stále je to vyrovnané. Ještě není nic vyhrané. Ještě se to může zvrátit, i když pochybuju, že by zrovna chrchl, jak pancer něco udělali. Ta KV-85 by i mohla, záleží co má za dělo. No, tak teď už jako fakt není za moc šancí, že by to vyrovnali. Já osobně nevím, jaký ti hráči jsou. A jak jim ta hra přeje, nepřeje. Ale jako 13-11. To ne. Tady vidíte, že Sona M12 byl taky dobrý hráč. 4 killy. Takže asi jako to dopadne, jak to dopadne. Ten heavy se nám drží, stále se nám taky drží, což je pěkné. Furt tam je nějaká ta podpora. No nejhorší na tom, že tento tank není zda kdo ví jaký rychlík. Z kopečka to vytáhne nějakých 30 a něco, no jste to viděli sami, ale... Prostě nebo se někam doplází, je to šílený. No každopádně je to rychlejší jak ojičko, který nerfli. To už teď varí. Fakt strašně pomalu. No tady se nám Ondra dostal takový trochu svízelné situace, ale zrovna Krchl nebude mít moc šancí ho penetrovat. Aha, KV-85. A já jsem říkal, že ho Krchl nepenetruje, ale on měl bokem, no tak. Tak mu tu jednu ránu dal, naštěstí to Martin hned otočil. Schovává si teda sutrem, takže takhle ho ten Krchl moc neprobije. Teď už je to jakoby docela hopa nebo trop. Každopádně teď už má nabito, takže ono prostě musí smáznout, to už je bezpodmínečný. No ten Chrchl si asi myslí, že ho dá, ale škoda. No to možná to šlo vnitřní konečkem, to jako nepenetruje, jenom musím dál pás. A neměl šanci. No teď už... Pardon. No zbývá ta KV-85, který má teda topovej gun, takže taky nic příjemného. To pro Vondráka by znamenalo, mohlo znamenat smrt, jistou smrt. No, no. Co vykoukneš nám, nevykoukneš? Asi ne. A nebo? Pojď, pojďme, pošli. A je to tam, je to doma. Ty se dali ještě četu a tím pádem získali bratry ve zbraní. Velká ráže, Spartan. Tuším, že to je Spartan, ano. Krásný damage. Takže já se s vámi opět a zase loučím. A nazdar.